Zdravičko, máme tu další díl ze série Vše, co vím o Applied Energistic 2. Než se pustíme dál, jenom potřebuju se chyt, trošku chytit předchozího, předchozího děje. Takže ukázali jsme si, že existují nějaké dva druhy certusu, obyčejný a čárt, že se vyplatí je těžit pomocí fortunu a taky nedrekvárt, že hraje roli. A že když je spojíte dohromady a hodíte je do vody, tak vám vznikne fluix crystal. A že v té vodě se dají ještě dělat další věc, a totiž takhle, se dvojnásobí, takhle si dvojnásobit některé ty materiály. Certus, Quartz i fluix Crystal se dají všechny rozemlít, spojit s pískem a vznikne, vzniknou dva semínka, které pak se vhodí zase do té vody a po velmi dlouhé době z nich vyrostou buď dva pure, vyrostou pure verze, těch materiálů, které byly na začátku. Takže Pure Certus Quartz, Pure Nether Quartz, Pure Fluid Crystal. Tak se vlastně dvojnásobí. Ukazovali jsme si, že se dá mlít pomocí Quad Gridstone, že se dá nabíjet pomocí Chargeru. A říkali jsme si, že... to je, Zapadá? Zapadá. Aha, tak já si ještě posunu sluníčko. Eh, takže... Že to teda trvá velmi dlouho. A říkali jsme si, že se to dá urychlit pomocí nějakých akcelerátorů. Dneska se teda podíváme na akcelerátory. E, jelikož ty akcelerátory bude třeba otáčet, tak budeme potřebovat montážní klíč. A když už jsme u klíčů, tak si můžeme říct rovnou o nástrojích, které Applied Energy Stick 2 přidává. A to jsou buď to nástroje, tyhle jsou z nedrkvárcu a tyhle jsou z certuskvárcu. Vyrábějí se stejně jako ty e, základní nástroje, jako e, vanilové, takže například když si vezmeme ty certusové, tak certus kvarts, co pak takhle, certus kvarts sekírka, jo, dvě tyčky a certusu se sekírka certus motička, certus lopata, certus krumpáč, certus meč. Klasika. To samé v nedrkvé verzi. Nedrkvárc, sekirka, jo, lopata a tak dále. A teď vám asi zkazím radost, protože ty nástroje jsou celkem v ničemu. Mají totiž úplně všechny parametry stejné jako nástroje železné. To znamená durabilitu, já nevím, enchantibilitu, rychlost kopání, kolik berou srdíček, když je to meč a všechny ty parametry úplně stejné jak, jak železo. Takže to můžete považovat za železné nástroje. Většinou, pokud vím, jsem byl v situaci, že jsem měl spíše víc železa než certusu nebo nedrkvarcu, takže asi málo kdy se to dá využít, ale může se stát, že dostanete do situace, kdy nemáte železo a máte tyhle, tyhle materiály a potřebujete si udělat nástroje, tak tak budíš, jo, vyrábí se úplně stejně jak ty vanilové. Tím se dostáváme tedy k těm klíčům, taky mají variantu certusovou i, i nedrovou. Mimochodem teda je jedno, jestli certus nebo nedr, nedrový kvárci, jo, mají stejné vlastnosti všechny ty věci. To samé ty klíče, taky je to jedno, jestli se vyrobíte jako, jako nedrový nebo certusový. Vyrábějí se takhle vlastně, tak jak vypadají puntíky pětky na hrací kostce, získáte klíč, Klíč je standardní, pokud znáte jiné klíče, tak je to prostě standardní Buildcraft kompatibilní klíč. To znamená, dá se s tím otáčet věci, dají se s tím odpojovat trubky, tak samo jako třeba s klíčem z Android.io nebo z Buildcraftu nebo další klíče z dalších modů technických. Je to celkem známá věc. Když máme klíč, tak se můžeme konečně podívat na ten Crystal Growth Accelerator. Je to takováhle kostka. Ze čtyř stran má takové pletivo, a z hora a ze spoda má, řekněme, čela, kde je to, jo, vypadá takhle, takový prázdný čtverec. Aby, mohla, aby mohl ten akcelerátor něco akcelerovat, urychlovat, tak potřebuje napájení. Napájení nám zajišťují kabely a jelikož kabely jsou složitější a my ještě nevíme to, co potřebujeme vědět, aby jsme si kabely mohli vysvětlit pořádně, tak prostě kabely a hotovo, zapojuje se to kabelama. Kabel se kraftí takto, s tím, že se nejdřív musí vykraftit něco, co se jmenuje Quartz Fiber. A to se kraftí takhle, 6 skal a mezi nimi 3 prášky, buď kvarcové nebo nedrové, získáte 3 Quartz fibry. A k těm pak přidáte fluis ať buď obyčejný nebo ten puurový, ale zatím ho vlastně asi nemáte, protože vyrábíte právě ten, ten akcelerátor, abyste si ty purové mohli urychlit. Takže první výroba pravděpodobně bude z normálního uh, uh, fluis crystalu, který roste rychle, ten nepotřebuje akcelerátor. No a získáte ty kabely. Takže uh, a teď, když mám ty kabely, tak k tomu akcelerátoru se připojí jedině ze strany těch čel, to znamená z hora a ze spoda se kabel připojí, ale z boku jo, se nepřipojují. Takže důležitá poznámka, připojí se jenom, jenom z těch dvou strán, z té horní a spodní. Teďka se ukáže využití klíče, když vezmu klíč a da, ze shiftem pravým můžu snadno odpojovat ty kabely a případně to tež ze shiftem pravým můžu i vykopávat kostky jakoby jedním, jedním vrzem. Tak. no a teďka, jak se to urychluje? V zásadě jde o to, že tu, že tu vodu, tu kostku vody, obložíte těmi akcelerátory. Čím více akcelerátorů je kolem té vody, to znamená, kolem té kostky může být až 6 akcelerátorů, protože má 6 stran, samozřejmě, tak, tak je to nejrychlejší potom ten růst. Akorát, že ty semínka se do toho musí vhazovat ručně. Takže potřebujete většinou jednu stranu být nezakrytou, aby tam šly vhazovat i semínka. Takže maximálně pět většinou těch akcelerátorů se, pokud někdo si nedá práci, aby vymyslel nějaké složité zapojení i se šestým. A nejčastěji se to dělá tedy v takovémto nějakém tvaru, že si vyrobíte pět těch akcelerátorů. Jo, tady je pak ta voda. Tam se hážou semínka a akcelerátory to urychlují e akcelerátory urychlují ze všech svých stran. Je jedno, jak ten akcelerátor otočíte, každá jeho strana je schopná, pokud se té strany dotýká voda, tak je schopná urychlovat, urychlovat ty věci, které se dějí v té vodě. Takže například teďka ten spodní akcelerátor, jak vidíte, jsem otočený čelem k té vodě, kdežto ty čtyři jsou otočené bokem, přesto všech pět funguje a akcelerovali by tu, tu ty, ty semínka, které bych do té vody hodil. Jo, funguje to tak. Tudíž já nemusím brát ohled na to, jak jsou otočené kvůli tomu, jak chci, kde mám tu vodu. Často jsem totiž viděl, že jsou lidi, kteří to mají otočené takhle. To znamená, že se snaží k té vodě otočit ty čela, že prý to urychluje jenom, jenom jo, tím čelem. Tak to není pravda, urychluje to ze všech stran. Takže kvůli té vodě je jedno, jak to otočíte, tudíž jediné, co mě může zajímat, je otočit to tak, aby se mi to dobře zapojovalo těmi kabely, protože kabely se připojí jenom k těm čelům. Jinak ještě k tomu otáčení, to je standardní věc, většinou lidi zuřivě klikají po kostce tak dlouho po všech stranách, až se jim otočí, jak potřebují, ale je to jednoduché. Na, na tu stranu, kterou klikáte, tak to si představte, jako že se díváte na hodiny na stěně s ručičkama a celá ta, celá ta věc se bude otáčet ve směru hodinových ručiček o jeden, o jeden krok. Jo, to zná doprava. To zná, když kliknu teď tady, tak tahle ta, věc, ta část se dostane sem, otočí se to. Jo, takovýmto, pohybem. Jo, klikám dál a otáčí se to furt dál a dál o ty čtyři. Když budu teď klikat nahoru, tak se to tohle otočí ke mně. Jo, a zase otáčím dokola tou, tou, kostkou. Takže ještě chci pátky postavit, tak musím kliknout sem. Jo, a nebo se dá zuřivě klikat tak dlouho po všech stranách, až ji nakonec otočíte. No, při nejhorším, když si to člověk nepamatuje. Tak, takže kdybych to nechal otočené takhle, tak bych to teď musel vlastně zapojit nějakým Takovýmto způsobem ty kabely, protože, jak jsme říkali, připojí se pouze k těm čelům. Tak bych to musel vlastně zapojovat, jo, nějak takto a tam dál dozdí, aby se mi všechny čtyři a pak ještě k ten pátý dole, který je vlastně, to bych se k němu ještě musel dost, dost hrubě prokopat, protože teďka ho máme otočený dolů, takže bych se musel dostat až sem a tady bych teprve mohl napojit kabel jo, a s ním někde se prokopat ven. Proto je samozřejmě jednodušší si to otočit nějak lépe. Co si dám pod sebe? Otočit si je lépe, abych to mohl zapojit nějak jednodušeji. Ze shiftem pravým můžu všechny ty kablíky jednoduše. Nemusím je valit krumpáčem, nemusím se bát, že si prokopnu ještě kostku pod tím a podobně. Tak a já si je teda otočím. Pro mě připadá nejrozumější takovéto otočení. Tak, kdy jsou všechny bokem k tomu centru. Ten si pak ještě otočím, ten spodní. Protože Applied Energy z těch dva kostky mají šikovnou vlastnost, totiž, že propouštějí skrz sebe tu energii. Takže já je můžu zapojit jenom takhle jednoduše, a třeba řekněme, že tady by někde byl zdroj energie, který to celé napájí. A díky tomu, že ty kostky jsou průchozí, tak oni si tu energii předají skrz jo, a projde celá skrz. Teď si ještě vybavuju, ukážeme si, ano, jo, je to i logické, protože v crafting receptu je obsažený kabel, takže to naznačuje, že budou skrzně procházet jo, energie. Ještě jsem si uvědomil další věc je quartz glas. To je taky, bych na ní upozornil, to je surovina nebo výrobek, který se hodně používá v Applied energetik, takže na to narazíte často. Vlezmete vlastně čtyři nějaké obyčejné skla, dáte k ním pět prášků, buď nedr kvarcu, nebo certus a máte z toho čtyři ty výsledné kvartsglásy. A kvarcglás je takovéto sklo, které má jo, že se propojuje, jak se tomu říká, ježíš, teď si nevybavuju, jo, že se propojí, když je položíte vedle sebe, mají rámeček až jenom kolem sebe, nemá rámeček každá z nich. A má výhodu v tom, že tohle není silk touch, je to fortune, ale to je jedno, že se dají tím pádem rozbíjet, nepotřebujete silk touch, jo, železo, teda tady to sklo přežije i rozbití čímkoliv jiným. A pak se často používá například v těch akcelerátorech, teda jsou dva kvartsglasy obsažené, kraftí se z nich potom hodně dalších věcí v Applied Energistik. Takže teď jsem si takto otočil, díky tomu, že jsou průchozí pro elektřinu, tak se mi vlastně to napájení celé rozvede. A já bych si ještě mohl, když bych se dostal tady k tomu spodnímu někudy, rozumě, tak bych si ho otočil taky ještě takhle vlastně. A tím pádem tady už si ho napojím, jenom mi stačí tady, mi stačí už jenom takhle. Tak, vyskáčeme si, jo, a mám zapojených všech pět kostek. Tady by pak byl vstup toho, nebo nějaké energie by odsud přicházela a mám všech pět kostek zapojeno. Tak, to je taková nejčastější varianta, že se toho já do země, tam se nalije voda doprostřed, pak stojíte hážete tam ty věci. Efektní je to dělat svisle, pokud chcete si vyhrát s designem, ale že jo, problém, protože když tam naliju vodu, tak jak si ha, potřebují potřebuji tam držet. A zároveň potřebuju tady mít přístupnou, abych tam mohl vazovat ty věci, které se dějí. Takže stačí si vzít pilku, forge mikroblok, mikrobloky, které pravděpodobně v peku jsou, a nařezat si z nějakého materiálu, to už je v celku jedno, dá se řezat akcelerátor, nedá nařezat si, a možná by se dala řezat kostka, kterou bych udělal s čistým, s, s carpenter blokama možná, a na, že by šlo na to dát na to myslím nejde, že? Aby to mělo vzhled akcelerátoru kostka z Carpenters, takže to taky ne. Ale jde to nějakou barvu, to chce rozumnou, udělíme si to třeba z hlíny, což není rozumná barva, ale budíš, aha, ono to ani ne, neseká. Takže a šlo by to teda takto? Nešlo. Jo, dobře. Takže z hlíny si nařežu nějaké ty co nejtenší destičky. Víc už to nejde, to už je cover a můžu ještě jít dál a můžu si je rozřezat teda ještě i na tyčky a můžu jít ještě dál a klidně si udělat jenom ty nůky takzvané, čili jenom ty pecky takové rozřezané. A teďka můžu udělat to, že si dám pecku sem a pecku na dní, takže teďka je tam vlastně blok, který mi to drží. A teď, když tam naliju vodu, tak voda nevyteče díky té pecce tady. Takže mám teď frajerský svislou a tady můžu házet ty. Tady mám třeba například ty semínka nedrkvarcové. Takže můžu zít a prostě tam takhle naházet. Jo, oni se mi teď vrací, protože mám e, přitahování, ale principiálně takto. Já můžu dát Ctrl-Q, myslím, že vyhodí všechny. Jo, Ctrl mám zoom nějaký, jo. Hm. Jsou tam? Jo, jsou na zemi. <laughs> Dobrý. Takže jo, to je možnost, jak to udělat svisle Pomocí mikrobloku Finta. Rozsvítíme si. Tak. A jak jsem říkal, ono to potřebuje napájení, aby ty kostky kostkovaly. Takže si povíme něco o tom, jak je řešeno v Applied Energistic, jak má řešeno energii. Energie se vyrábí ve Vibration Chamberu. Vibrační komoře. To je v podstatě nějaký generátor, který spaluje to, co hoří. Dřevo, koul, všechno, co má burn time, vlastně udaný u sebe, že se dá spálit. Dřevěné nástroje se myslím dají pálit a tak dále. Tyčky, můžete desky a tak podobně. Abychom si ukázali, jak to funguje, jak to vyrábí, tak si ještě ukážeme Energy Cell. Energy Cell je vlastně baterka, kterou má zase Applied Energy Stick. Existují dva úrovně, zatím si necháme jenom tu nejjednodušší, která má kapacitu 200 000 AE. AE je jednotka, ve které měří energii a Applied Energy stick, má svoje jednotky a nedá se právě jenom tak jednoduše napájet třeba RF nebo EU nebo jinými, jinými těmi jednotkami má svoje AE a musí si je buď to vyrobit sama pomocí tady toho Vibration Chamberu si můžete vyrábět a nebo je tam konverzní kostka, které se dostaneme, která umožňuje převádět jiné energie na tu AE energii. Takže já si tu dám, vedle si dám tu, tu celku, která je momentálně prázdná. Obsahuje 0 AE z, 200, 200 kg AE, čili 200 000 AE se vejde do ní. A tady si zkusíme, hodíme tam jeden, Jeden, jedno uhlí. Uhlí se spálí a tady to ukazuje, jakou energii to produkuje. Ono to umí podle toho, jaký odběr energie, maximum je 10 AE za týk, to produkuje teďka, a když by ten oby, jakoby nebyla potřeba tolik energie, nemělo by to odběr, tak by to, tak by to kleslo až na 1 AE za tyk. Takže ono to umí jakoby šetřit. I když neumí to úplně se vypnout, ale umí to zpomalit, jo, aby to šetřilo co nejvíc to uhlí, tak to vlastně zpomalí tu výrobu a vydrží pak. Předpokládám, když to pak vyrábí ten 1 AE, tak to vydrží 10x déle, než když než to vyrábí 10 AE. Takže tady se nám to plní, už to obsahuje 6700 AE. Jo, protože kilo, takže kilo je 1000 a 8000 kilo AE a skončili jsme, uhlí zhořelo takže z jednoho uhlí vyrobíte 8000 tis, AE a můžeme to teďka tady pustit do těch pěti, 1, 2, 3, 4 je tu pět těch akcelerátorů a mají, jsou zapojení tak jak jsem to ukazoval tady stejné zapojení když to teď propojíme s tou nabitou celkou tak to tady začne blízkat a ukazovat, že to funguje. Navíc je tam device online, posled, poslední řádek, jo? ale sledujte, jak moc to funguje, nula, ale právě teď to vyzunklo, jedno uhlí je pryč, hotovo, konec, už nelítají blesky a když se na to podíváme, tak je tam device offline. Jo? Podle toho se dá poznat, jestli to má napájení nebo ne. Takže žerou tak moc a žerou vždycky. Nebyly tu žádné, není tu vhozen žádný žádné semínko, které by mělo růst, ono to prostě žere tu energii pořád stejně. Je jedno, jestli tam semínko je, nebo jestli je tam třeba pět steků, Vždycky, buď to žere energii, nebo nežere. Teda žere to energii furt, dokud to dostává, tak to žere energii furt. Takže to, jak vidíme, je docela nic moc. Jo, výkonově. A tohle je opravdu jediný generátor, který pokud vím v Applied Energistic je jediný způsob, jak si přímo pomocí Applied Energistic vyrábět svou vlastní energii. Takže nic moc výkon. Z jednoho uhlí chvilička, malá chvilička tady toho růstu. Takže si zvolíme jiný. Použiju klíč se shiftem, to můžu snadno vyhodit. Tak. Takže půjdeme jinou cestou a to pomocí Energy Acceptoru. Energy Acceptor je kostka, právě o které jsem mluvil před chvílí, která umí přijímat energii z jiného, v jiném formátu. Myslím si, že umí všechny hlavní, jako je teda EU, RF a MJ. Snad jsou takové tři hlavní, co se mi vybavují a umí je převádět na, ten, na tu AE energii. Takže když si teďka k tomu přihodíme kapacitor banku nabitou, ve které je 25 milionů RF, hodíme ji tady, tak tady se to opět rozbliká a už to zase, zase je online a funguje to. Když se podíváme na, ten, na tu kostku, tak je vidět, že to spotřeba 80 RF za tyk. Jo. 80 RF zatyk, 80 děleno 5, protože máme 5 kostek, které to způsobují. Takže to máme 15, co je 10, 10 je 50 a zbývá nám 30. 30 děleno 5 je 6. Takže 16 RF spotřebovává jedna kostka. Trvale, furt, dokud jo, je zapojená. To není moc, to ukazuje, jak málo vlastně spíš vyrobí ten potom těch 8000 RF, co vyrobila ta, to jedno uhlí, takže je docela málo, teda RF 8000 AE. Takže teď to žere, máme tady miliony, takže to bude trvat, tady to vydrží teďka hezky fungovat, na těch svých každá z nich 16 RF. A e, zároveň platí poučka mimochodem teda, že jedno AE jsou 2 RF, Jo, takže když to teď žere 80 RF, tak to tady žere 40 AE za tyk. Jo, ve skutečnosti převod prostě je vždycky jedna 2 dvěma. Dvě RF za jedno AE. Takže to je způsob, jak potom většinou si vyrábíte energii tak do toho AE systému, že máte ten energy akceptor a vyrábíte si energii v nějakém třeba reaktoru z Big Reactors nebo v něčem rozumnějším než je ten Vibration Chamber z Applied Energy Stick, který je dost teda... Nic moc nevyrobí, no asi tak. Takže to by byla energie a ještě si můžeme ukázat <coughs> jinak jo, nějaké ty recepty, jestli nás zajímají, asi ne, to si najdete v neji, když tak, jak se vyrábí akceptor a, a vibration chamber a tak dále. Teď tam můžu hodit schválně, když to už má to napájení, tak si můžem ukázat, jak to rychle funguje, teda zkusíme tam Control Q, teď tam je hozených 62 těch těch, jo, kolem nich to pění, těch semínek je tam vozeno a jsou urychlovány tedy pěti, pěti těmi Crystal Grow Accelerator 3. Tady nám to neukáže pouze vizuálně. Tak, teď to běží. Ukážem si ještě jednu věc. Když jsem mluvil o těch, o těch kabelech, tak jsem říkal, že se vyrábějí, takže si nejdřív musíte vyrobit Quartz Fiber. A to vlastně kecám, to ani nechcem. My chceme spíše... Počkat, to jsem se zamotal. Já chci Quartz Fiber použít na... Tady to nikde není. Aha, takže to si pletu. Dobře, takže já jsem chtěl ve skutečnosti mluvit. O, teď to budu muset najít. Je to takový malý zinzik tohle vlastně by mohlo být ono, ne to není ono to zkusím na opačnou stranu, tady MI toggle bus to je kostka, teď mi to přidělilo, mě zajímal spíš recept dva ty kablíky, vypínač a dva redstony a získáte ten toggle bus a toggle bus je vlastně vypínač takže teď mi to žere, už jsou tam, hele už jsou větší, ještě to myslím, ale nejsou úplně já to tady teď přeruším, můžu použít zase klíč jednoduše tak, zrušíme a dám tady ten toggle bus. Dám ho tady, on se připojí na kraj. Ty kabely jsou chytré. A pokračuju, dám tam zase zpátky kabel. A nic, neblízká to. Jo, momentálně to není a už jsou zase větší, už jsou možná hotové dokonce mezi tím. Neblízká to, protože tohle teď funguje jako vypínač. A já když si udělám, jak se to jmenuje, to, jak se řekne vypínač, cholera, switch, jasně, ale to není switch, to je lever. Jo. Vezmu si vypínač, teda 64 mi to někam hodilo určitě, tady. A ono to reaguje na redstone signál. Takže když k tomu dám vypínač, třeba můžu dát takhle na to. A zapnu ho, tak jsem se netr... Jo, už je to tady, už je to modré. Jo, je to... Teď je to černé, teď je vypnuto. Teď je to zapnuto, modrá a teď zase už to jedou blesky a zase je to online a už to, už to má energii. Takže takhle se dá vypínat, je, případně, aby vám to právě nežralo, já to teďka teda vezmu, když se na ně podíváme, tak máme Pure Nether Quartz Crystal, jo, z těch semínek jsem vypěstoval krystaly, trvalo to, já nevím, minutu, dvě, a teď nic nepěstuju, tak mi to zbytečně žere energii, takže můžu vzít hezký vypínač a vlastně rozpojit jakoby ten, ten kabel. A teď mi to nic nežere, když se podíváme na kostku, nemělo by tam být nic 0 RF zatyk. Jo? Takže to by bylo základní, základní princip. Tím budeme mít pro do příště už skrku ty základní suroviny, jak se vyrábějí, pomocí akcelerátoru se vyrábějí ty pure krystaly, které jsou výhodné, protože je jich dvakrát tolik než těch původních, ze kterých se vyrábějí. A tím pádem to budeme mít v dispozici a můžeme už se pustit, myslím si do právě toho uložného systému, který je srdcem všeho. Tak, se mějte